Moje blahopřeju k druhému bodu. Dva zápasy doma, dvě vítězství, to asi teď chutná dobře v tuhle tu chvíli. Jo, tak jsme určitě rádi, že jsme to nějakým způsobem dneska otočili, nebylo to jednoduché, nehráli jsme úplně optimálně tu první půlku, ale my jsme furt věřili v to, že to dokážeme otočit, že máme takovou sílu na to, že když budeme trpěliví, tak to tam spadne a jsem rád, že jsme nepřestali hrát a furt jsme v to věřili, takže určitě je to lepší vítězství, než vyhrát 5-0, že jsme si dokázali, jak moc posilní. V čem byl ten druhý zápas jiný od toho prvního? No v tom, že jsme neměli úplně dobrý ten start. No. Ten Liberec nás docela vlítnul. Jsme byli nějakým způsobem asi utahaný, nebo nevím, co se nám dělo v hlavách, prostě nebylo to ono. No a od takový druhý půlky, tý druhý třetiny, tak si myslím, že jsme tam začali trošku motat a měli jsme víc ze hry. A pak už jsme jenom bušili a pojď pánu, že to tam spadlo. Několik zákroků Rybky taky asi podrželo, protože tím, jak jste museli, nechci říct úplně otevřít hru, ale byly tam breakové situace i z druhé strany. No určitě, tak ten Rybka byl fantastický, obzvlášť tam tu nahrávku od toho Kvapela na toho Bulíře, kdy se přesunul, tak myslím, že byl zlomový moment, který nás ještě nakop, že jsme šli zatím ještě víc a pať pambu, jsme to dotáhli. Říkal jsi v té přesilové hře, když jste do ní šli, že teď by mohla být ta pravá chvíle? Jako na konci, myslíš? Když jste dali na 1-1. To úplně ne, ale prostě nás to nakopla, věděli jsme, že prostě ten gol dáme, jako musíme být trpělivý, a jestli ten gol dáme okamžitě nebo 5 sekund před koncem, jsme prostě šli za tím a byli jsme hladoví, takže byla to otázka času. Pak jste dokázali dát ten vítězný gól, krásný pas na modré přebrání puku a dostatek metrů času na rozmyšlení, anebo už si věděl dopředu nebo na poslední chvíli, jak jsi to naplánoval? Já jako upřímně, když takhle člověk jede v rychlosti v uvozovkách u mě na bránu, tak já tím moc nepřemýšlím, prostě dělá nějaký automatizmy, který má v sobě a vplať pámu to vyšlo. Co říkáš na ten závěr zápasu? Tam se ukázala dobrá disciplína hradeckého týmu. Jo, tak tohle jsme zvládli dobře, jako je to playoff, takže občas to bolí, ale takovýhle zákroky, který prakticky nic moc neřeší, jak můžu takový zbytečný, no, ale jako teď, ať se rozeberou tam v Liberce v kabině. Samozřejmě bolí to i před brankou, kam často chodíš, ale ty jsi na tohle to zvyklý. Tak bolí to všude, bolí to v každý práci. Radku, díky a z hůru a s čím? S otevřeným hledím do Liberce. Přesně tak, děkuju. Díky.